jsme si přišli povídat s paní profesorkou Irenou Korbelářovou ze Slezské univerzity v Opavě o tradiční kuchyni Slezska. Dobrý den, paní profesorko. Dobrý den. Paní profesorko, co utvářelo tu místní kuchyni ve Slezsku? Dříve než odpovím tuto otázku, je nutno upozornit na to, že Slezsko je země velká, je rozlohou zhruba tak, jak Čechy. A nemůžeme hovořit tedy o jednotné kuchyni ve Slezsku, ale musíme uvažovat o dílčích regionech. Dalším takovým trochu problémem je to, že Slezsko procházelo poměrně složitými dějinami a patřilo k Polsku, k české koruně, částečně potom k Německu, dneska k Polsku a České republice. A to všechno mělo vliv na obyvatelstvo. No a zejména rok 1945 znamenal velkou výměnu obyvatel ve Slezsku. To znamená, že každý z těch regionů je trochu odlišný. My se dnes soustředíme zejména na ty oblasti, které dnes patří k českému Slezsku. To je Těšínsko, Opavsko se sousedním Hlučínskem, které mělo nicméně trochu jiné historické souvislosti. A potom také se zmíníme o západním Slezsku, které můžeme vymezit jednak Jesenickém, jednak Bruntálském, a to je právě ta oblast, která byla u nás vysídlena. Tyto oblasti měly blíže, podle všeho, k Dolnímu Slezsku, kde se formovala kuchyně tak, jak je dnes prezentována v té slezské variantě v Polsku anebo v Německu. A které z těch konkrétních pokrmů jsou typické pro ty jednotlivé regiony Slezska? Samozřejmě, že pro každý region jsou vlastně jakési dvě linie, jednak všedních a jednak slavnostních pokrmů. Proto Těšínsko je celá řada úprav strouhaných brambor, ať už to je to, čemu říkají placky, to znamená na syrovo nastrouhané brambory, jenom na blaše a pak pomazané třeba sádlem a škvarky, nebo velmi nezvyklé bramborové těsto, které se peče na listech z čerstvého zelí, tomu se říká polesníky. No a samozřejmě proto Opavsko a Krnovsko asi to bílé slavnostní pečivo, koláče všeho druhu, tak jak tady třeba vidíme, jak se udrželi dodnes, je to v různých variantách a je docela zajímavé, že ty koláče s bohatými náplněmi a nebo pomazánkami asi, protože to je jenom na povrchu, jsou i na sousedním Ratibořsku a bylo to opravdu velice, velice typické. Samozřejmě zase to rozvařené ovoce. Třeba ve všech těch regionech se traduje takzvaná bria, která je dnes prezentovaná jako takové bohaté se švestkami a s meruňkami a podává se to k nějakým elegantním knedlíčkům bramborovým. Společné asi pro slezskou kuchyni je opravdu to užívání toho sušeného nebo i čerstvého ovoce podle toho, v kterém regionu co rostlo, ať už to byly hrušky, jablka nejčastěji, švestky. A to je zajímavé, že v této podobě se to objevuje i v té nejstarší slezské kuchařské knize z roku 1834, kdy jakoby to v té modernější městské variantě se odkoukalo od toho venkova. Je vidět, že Slezsko je, co se týká kulinárního dědictví, velmi bohaté a složité. Které z těch pokrmů si dneska ukážeme? Z Těšínska jsme vybrali dva základní pokrmy. Jednak je to takzvaná bachora, což bylo právě využití střev na zabíjačce, která se plnila tou směsí ze strouhaných brambor, případně s trochou škvarku, a to se peklo. Název bachora od toho, že se i žaludek pekl. Samozřejmě nemůžeme pominout další věci, které jsou z brambor, a to jsou ony placky na blaše, čili jenom tak na sucho, na plotně, které se mazaly špírkami. To bylo vnitřní sádlo, protože to venkovní se nechávalo samozřejmě na slaninu, anebo se to podávalo třeba s kyselou smetanou, jenom tak úplně jednoduše. Tato hmota se třeba i mohla připravovat na burcvaňok, to znamená, že se do pekáče jenom tak dávala, pekla se případně se švestkami. Opavsko a Hlučínsko k sobě mají poměrně blízko, tady spíše je to rozdílné třeba v označení. Nemůžeme opomenout koláče. Koláče ať už na plechu nebo plněné.
Ale je to i oblast, kde je celá řada dalších zajímavostí, zejména takzvaná černá mačka, někdy se taky říká viliová mačka, což je taková složitá právě složitý pokrm ze sušeného ovoce, perníku, černého piva a připravovalo se to na vilie, čili na Vánoce. Původně se to jedlo s bílou klobásou, ale posléze už se to spíše třeba zakusuje vánočkou nebo něčím podobným. No a s takovou zvláštnost ukážeme herinka, pseudoherinka, čili dneska zavináč s bramborem, protože ta německá i hlučínská kuchyně z herinky s solenými rybami hodně pracovala a dneska už nejsou v té podobě k dostání, čili oni to nahrazují nezvykle tím zavináčem. Co se týče západního Slezska, tady jsme vybrali zejména kynutý knedlík, hodně kynutý, to, čemu se říkalo německy Hefenknödel. Většinou se buď v létě dělá třeba s borůvkami, kdy se to přímo do toho těsta dávalo, nebo i s jiným sezónním ovocem, ale velice často mimo sezónu se také sypal jenom s kořicí a cukrem. Ta skořice vůbec je taková typická asi, nebo bývala pro ta kynutá těsta, protože i na Jesenicku, ale i pak v tom dolním Slezsku se chystala štrojzlkucha, kynuté těsto zase jenom se skořicí cukrem pečená. No a někdy přisuzováno k Jesenicku, původem nicméně z Klacka a z dolního Slezska je Slezské nebe, což bylo sušené, rozvařené ovoce, jablka, hrušky zejména, a to v uzené polévce. Posléze se to servírovalo tedy s plátkem nějakého uzeného masa a s knedlíkem. Zase s tím kynutým slezským knedlíkem. Opavsko mělo samozřejmě také celou řadu zajímavých pokrmů. My jsme vybrali luzenu. Luzena, takový zvláštní název, je ve skutečnosti uzená polévka, která se zalévala mlékem, ať už čerstvým, nebo trochu nakyslým. Nosila se často třeba i na pole v létě s kusem chleba nebo něčím podobným. A vybrali jsme ještě šimlenu. Šimlena je taková zvláštní omáčka, možná nápoj, záleží, jak to kdo připravuje. Využívala se povidla, neboli, jak se tady říkalo, smažené slivky, které se jenom rozmíchaly, buď v mléce, pokud to byly méně zámožné rodiny, anebo ve smetaně. A jedlo se to ke slíškům z bramborového těsta, uvařeným nočkům, nebo se to zase jedlo k chlebu, případně i k nějakému sladkému pečivu, podle toho, jestli je to v modernější době, se to stále dělá, ale spíše zase k vánočce, nebo k nějaké buchtě, nebo něčemu podobnému. Koláče, které se dělávaly na Hlučínsku, tak jak je tady vidíme před námi, jsou typické velkou, takzvanou uždibovanou posypkou, neboli drobenkou. A nejčastěji se nadívaly tvarohem, mákem nebo povidly. V chudobnějších rodinách, ale kdysi byla typická také zelná nádívka. Sladké zelí se jenom nakrájelo, mírně podusilo, pokud bylo dostatek cukru, tak se posladilo a zasypalo se s kořicí. To je tak trochu zapomenutý recept, ale máme ho z výpovědí z první poloviny 20. století ještě doložen. Paní profesorko, moc vám děkuji za příjemný rozhovor. Moc hezky to tu voní, už se těším, až ochutnáme. Já také děkuji.